Pánové, dneska budu hrát Triple Block Dash a budu dělat obskoky. Doufám, že si to už jede. Dejte like a odběr. No a můžeme na to. OK, jsem tady. Takže doufám, že... Jo, dobrý. Už jsem se lekl. Bum. Pojď, spadni. Ne, nespadneš. Cápeček. OK, má barevný jméno. To bych chtěl taky. Já ho musím ho zabít. Dobrý. Tohle bylo v pohodě. Ne, ale škoda. Tak jsme ho úplně nezabili, no, ale škoda, no. To je jedno. OK. OK. Boom. I když se opravdu spletu. Boom. Já bych chtěl jako jinou vlajku, jakoby. Mně se tady to líbí, jenomže... Jsi trapný, kámo. Já ho vytrolil. Dobrý. Bu. Sakra, já jsem neměl emoty rozevřený ani načtený. Ne. Yes! Chudáci týpečci, yes! Tak tohle bylo opravdu ofous. OK. Trošku se zatočíme. Bum. Sakra, dobrý. Že tohle bude naše šťastná hra. A vyhrajeme ji? Cápeček. Na něj chtěl plivnout a já ho podkopnu a chudák. Tak víte já. Dobře ti tak, ale chtěl jsem na ně plivat, takže jakoby dobře ti tak, ale. Hele, kámo, klidni se. Ale uklidni se, jo, mimozemšťané. Boom. Já jsem nedal boxerku. Sakra, pojď sem. Zase, já jsem skočil rovnou do vojdu, protože jsem se bál, že bych mohl, že umří dva ten laser, tak jsem skočil rovnou do vojdu. Dneska jsem nějaký laker, tyjo. OK, tak budem avkovat. Yes! Ne! Cípák. Bum. Ne! OK, tak tohle nevím, jak jsem. Tohle. Pěkný. Bum. Bum. Já nevím vůbec, jak funguje to probugávání, ale už to docela umím, takže pohoda. Ten cápeček tam jenom šel prostě. A nic jiného tam nedělal, jako. Bu. Wow, hej. Dobrý. Já nevím vůbec, jak funguje to probugávání normálně. Vůbec to nechápu. Ale dobře. Je to docela dobrá věc, jako. Jakože plnou silou narazíte do té zdi. Já to nepochopím někdy. Teď jsem ale umřel. Bu. Sakra, teď jsem taky ale umřel a taky asi. Ale neumřu, což je v pohodě. Sakra. Cápeček tam přišel. Dobrý. Ne. Dobrý. Bum. Seš mrtvej. Ne. Jo. Yes. Tak tohle bylo dobrý. Kdyby se mu povedl
těžký obskok, tak nevím, co bych udělal úplně, protože tohle bylo vážně úplně těsný. Jak jsem si mohl všimnout, tak už hrám konečně zase starý dobrý Legendary Block Dash. Takový to, kdybych teď cípl. Nebo to by bylo pěkně k naštvání. Já nesnáším ty cápečky, které skáčou daleko. A když skočí hned na kraj, tak je easy je sejmout. Bum. Ty jsi nebyl easy sejmout a ani jsem tě nesejmul. Bum. Hej, hele, kámo. V klidu, jo. V klidu, jo. Jsme kamarádi, jo. Jsme kámoši, ok? Jsme kámoši, hele, jo. Bum. Jsme kámoši. Ok? Jsme kámoši, jo. Bum. Dobrý. Na to je potom dobrá ta neviditelnost, nebo ten míč. Ne, kdybych to nedal, tak bych tam skočil. Ale ten tady někdo umí dobře s těma kostkama postiženýma. Teď jsem málo umřel. Kdyby ten zápeček se trefil, tak bych umřel. Peko, ne! Zase. Hej. Už mě štve žele. Tam jsem na bříčku hezky. OK. Mě tady štve tady ten jednorožec. On nějak umí hodně dobře Stumble. No ne hodně dobře, ale dobře ho umí. Kdybych se teď netrefil, tak by to bylo pěkně na prd. Sakra. OK, tak bum. Dobrý, bum. Sakra. Bum, haha, ty jsi zprobugl a já ne. Teda, počkej, cože? Bum. Sakra. Jo, hele, v klídku, jo? V klídku. Bum. Nějak neumírají ty lidi. Tak jsem to zakřik. Tyjo, vidím, že už tady jednorožec chcípnul. OK, tak tím se nám to ulehčuje celý. Bum. Tak to jsem blbej. Sakra, škoda, že jsem ho teď netref. Ten to dá? Tak nedá, haha, nedal jsi to. Nedal jsem to. Já jsem to nedal, škoda. Bum. Bum, ne. Bum, ne. Bum, ne. Bum. Dobrý, to už mi to docela jde. OK. Se sednu. Ne, škoda, že jsem on netrefil. Ten by bulel. Už se tady sednu hezky se tady sednem. Proč ne, že jo? Můžem sedět, to není zakázaný. Nikdo nezakázal sedět, takže sedíme. Už to nikdo nezakáže, že bude moct sedět, takže to by bylo pěkně trapný, kdyby to zakázali. Jo, tady je nový triček. Když skočíte do téhle mezery, tak vás to takhle odpálí. Haha. Dobrý. Stejně jako když tady v tom skočíte do té mezery, tak vás to taky odpálí pěkně. Bum. Dobrý. Netroufáte si na mě, jsem moc dobrý, co? Už jenom jak mě vidíte, tak už umíráte úplně. Tak ten sápeček je trošku mrtvej. Yes, win. Aha, dobrý. Pardon, mám trošku rýmu. Ok, pěkný, máme další win. Už mám 340 winů, to je pěkný. OK.
Ještě podívám, kolik mám vinu. Aha, mě už to dokončil. Jsem se těšil, že jsem dostal 200, že jo? Těch postižáků. Yes, mám přesně 340, nice. OK. Já nesnáším prostě vždycky to první kolo. To je úplně na nic. Protože tady je strašně moc lidí a každý ti tady strká. Bum. Pojď. Ne, jo. Bum, aha. Ale já miluji, když třeba podkopnu úplně všechny ty lidi, co tam jsou. A potom pojď tam chcípnou. Jako kdyby tam teď někdo byl. Sakra, že jsem ho netrefil, to naštve. Bum. Bum. Hezky jsme. Jo, sednem si tady, proč ne? Tak jsem si nesedl, škoda. Já nestáším neviditelný cápečky. Ne, spadl jsem na záda, zlomil jsem se a nemůžu chodit, nevím, proč teď pořád chodím ještě. Tady to miluji, víš. Koukejte, hele. A odskočím daleko. Bum. Ne. Sakra. Dáme to takhle? Ne. Ne, já jsem umřel. OK. Ještě, že jsem tam nedoskočil zpátky. Sakra. Nemyslel jsi to, kámo. Dobrý, já myslel, že už mi nefunguje, ale. Yes, on umřel. Ne, teď mě nebudeš invitovat, chcípáku. Ne. To je čupka jedna, ale. Ne. Tak. Dobrý, už jsem se lekl. Já nesnáším ty jednorožce, ty máš vždycky boxerku a tenhle už je mrtvej. Sám to uznal. Už se úplně zastavil, takže počítal s tím, že je mrtev. Mohl ještě zkusit těžký obskok, bum. Sípáku, nebudeš mě tady blokovat. Pěkně. Ale pěkně. Haha, tak špatně. Dobrý. Hej. Bum. Tak kam půjdem? Kde nikdo nemá boxerku? Tak ty ji asi máš. Dobrý. Zase zákon můžeme sedět, takže dobrý. Cípák tamhle je. Oni se tam odbouchnou, to jsou dementi. Bum. Víš co, jdem těžký. Obskočí, prosím! Ne! Já opravdu umřel. Ne, proč? Ach jo. To naštve. Ne! Tak OK, bohužel, je mi to strašně líto. What? OK, tak ten tam pěkně smet. OK, tak tohle bylo fakt hustý. Ale bohužel už nemáme na Legendary Block Dash, což je mega sad. What? OK, bodec tam. Sabeček. A ten bodec tam je. To je jedno, kašlu na. OK, tak tohle byla trapná smrt. Tak tohle byla taky trapná smrt pro něj. Se nechal zabít, vlastně jakoby. Se dá říct. Bum. A jdi tam, tak ne. Tak tohle bylo ofous.
To je dement. Ne, tak tohle byla ještě trapnější smrt. Ach jo, OK. Doufám, že teď už se napravím. A teď už se nezahybněte. Player GX7, to je dement. Od zásadně musel být GX7. Boom. Tak se aspoň pojmenoval Player GX7. Boom. Hej, vždycky mi nejde boxerka, když ji potřebuju. Ne! To je chcípák. Ani nefunguje boxerka, normálně. OK. Zkusíme tohleto. Ej jo, what the hell? OK. Tak teď žádná trapná smrt. OK, tak teď to mohla být hodně trapná smrt. Bum. O, já nesnáším tady to plivnutí. Na to je postižený. A taky je to strašně... Tak on to přeskočil nějakým záhadným způsobem. Bum. O! To je chcípák. To nedáš, ale... Jo, dál. To je chcípák prostě. OK. Tak, teď zkusíme avkovat. Bum. Jak? Já myslím, že umřel. Bum. Haha, jsi umřelej. Jsi umřelej. OK, tak tohle bylo, jak jsem to udělal. OK, ale dobře. Bum. Dobrý, pohoda. Woohoo. Tak. Bum. Konečně se mi to zase povedlo. Já nesnáším to prostě to. Je úplná blbost. Bum. Tady nějaký borec. Bum. Má boxerku dobrou. Je dobrý. Ale ty seš chcípák. Ach jo. OK, ty jsi trošku trapný. Tam sapeček tam prostě úplně zahučel do toho laseru. Bum. OK, takže kopačka mi nejde, jo? Z nějakého random důvodu. Bum. Sakra, já se nikdy netrefím, prostě to úplně ta malou boxerkou, která je úplně na nic. Aha, umřel jsi. Bum, umřel jsi. Já taky neumřel. OK. OK, už jsem se myslel. Já potřebuji kopačku, aby mi fungovala. Co to bylo zase? Teď tam není vidět. Ach jo, proč? Proč já? OK. Já jsem se rozhodl, že to bylo tím. Určitě to bylo. Já jsem se rozhodl, že to bylo tím skinem. Že jsem pořád prohrával. Takže si změníme skin. Bum. Se mohli všichni tři navzájem. Bum. Bum. Hezký borec. Co to bylo? Povězte mi to, prosím. Dobře. OK. Bum. What? Co bylo tohle? Bum. Co to bylo? Tohle bylo... OK. K tomu se nebudu vyjadřovat, ale to bylo opravdu velice divné. Bum. Kdyby tam nestál tam ten cápeček, tak bych ho zabil. Kamo. Klidni.
uklidni se. Teď už jsem ho zabil, ale to víme. Bum. Haha, easy. OK. Bum. Bum. No, konečně mi funguje kopajda. Kopajda. Už jsem na ní dlouho čekal. Bum. Cípak. Oh, kamo. Klidni se. Klidni, jo? Klidni. Uklidni se. Easy. OK. Co to bylo? What the fuck? OK, tak tady se... Bum. Já si potřebuju narvat sluchátka, ale já to nechci rušit, bram. Ach je, mě štve. Bum. Ještě dostal ode mě. Bum. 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 Yes, on umřel. Bum. Bum. Ne, ach jo. Proč už vždycky já umírám? OK. Čápeček s barevným jménem. Bum. Ne! Proč vždycky, když tam má někdo barevný jméno, tak musím zhebnout. Ach jo. OK. Bum. No konečně nějaký kill taky. Sakra, Cápeček věděl, co mám za lubem. Ne! Proč? Proč? OK. Bum. No, konečně. Bum. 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 Pojď, slepice, musíš zhebnout, ne? Tak nezebneš. Já nechci tady další druhy slepic. Já chci jenom jeden druh a to je tady ta pěkná slepice. Ale umři! No, neumřel. Škoda, to je jedno. A to kašu, tyjo. OK, teď to musím vyhrát. I kdyby mě to mělo stát život. Protože tady v tom videu ještě vyhraju. To se uvidí. Ne. Ne, ale co to bylo? Mě nefungoval vykřičník, to je taky úplně na nic. OK. OK, Cápeček tady má V. Nevím, proč to dělá, je to dement, ale OK. Víš co, nebudeme radši riskovat. A to konečně už vyhrajeme, ne? Bum. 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 OK, bum, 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 bum. Dobrý. Bum. Tak tohle bylo opravdu ofus. Já jsem dal omylem vykřičník. OK. Už jsem tady. OK. Já promiňte, že jsem to zapl trošku pozdějiš. Boom. Yes. Já jsem tam musel bojovat s jedním králíkem.
Tam úplně vpravo nahoře, jak teď spadl, nakonec umřel, nakonec, to je dobře. Ale musel jsem tam s ním bojovat prostě. Bylo to hodně těžký, ale zvládl jsem to nakonec. Já teď už to nemusím ani stopovat, bra. Bum, sakra. Bum, sakra, již. Bum. Yes, on umřel! Jo! To jsem celou dobu chtěl. Bum, Dobrý. Bum, sakra. Bum, sakra. Bum, sakra. Sakra, sakra prostě. Sakra. Co to je prostě za? To je šmej. Ne, není. Ale doufám, že to teď vyhraju. Zbavil jsem se toho nejlepšího cápečka, co tam byl. Kromě toho králíka, nevím proč. Králíci, nevím jak to, že králíci hrajou tak dobře Stumble Guys. Ale chtěl bych mít takovýho králíka, ale OK. Dobrý. Bum. Hele, bum. Sakra. Bum. Yes. Johu. Konečně jsme to vyhráli. Konečně. Nice. Konečně jsme to jednou aspoň vyhráli, takže dobrý. OK. Teď mi nebude cíl vyhrát, ale dělat co nejvíc obskoků. Bum, umři. Dobrý. OK. Jdeme zase sem. Ne! OK, tak počkat, ještě něco vyzkoušíme. Jednu takovou fintu. Půjdeme sem. Půjdeme na normální blok, než ne na blok Shandles. To je jedno, klidně ho invitenu. Ale tady se to načítá strašně rychle. A za druhý jsem zjistil, že já jsem si celou dobu myslel, že když je custom game, takže tam jdou špatně dělat jakoby ty těžký obskoky, jak tomu říkám. Jenomže já se spletl. Právě naopak. Jenom v blok, když je endless, jdou špatně dělat ty těžký obskoky. Tady v tom jdou udělat taky lehce. Dobrý. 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 Půjdem sem. Dobrý. Dobrý, OK. Počkat, zkusíme tady. No, to je jedno. Tak doufám, že se vám video líbilo. Dejte like a odběr. No a nashledanou.